Vzpomínky. Koukáme se na fotky. Když dívám se na fotky, tak smutek se zjeví. Sevře mě v obětí ztraceného dění. To čas odnesl mě zpět do prožitých dní. Povolnou či odmítavou dál učí mě žít. Ten čas, co v hlavě mé tancuje step, rozechvěl pocity, o nich nechci nic vědět. Tempo je nestálé, já těžký mám dech. Kam pak se poděl můj vysněný svět? Myšlenky boumají, tempo se mění. Ze stepu courák je, ten není oblíbený. A srdce zůstalo sevřené ve ztracených přáních, co z jistot zmizely jak předčasné tání. Roztály chmury odplavily bolest, já nejsem si však jista, že zákrok se povedl. Vždyť v letech, co přišli, vždy tu a tam, bolest se vrací jak houpavý prám. Co vlny ho nesou, on řídit se nedá. Jak se to stalo, že ztratila jsem vesla? To v bouři života o ně jsem přišla. Udělám si nová, tím jsem si jistá. Se ztrátou v duši a smutkem ve tváři, slunce mě dotykem, život mi prozáří. A jeho teplo rozpouští mé sevření, jen srdce se nad ztrátou ještě chvíli tetelí. Avšak čas nezištně nabízí svou naději, že po každé neděli zas přijde pondělí a já se osudu zvědavě ptám, prosím tě pověs mi, co bude dál? Dobře mě poslouchej, řekl kdo si. A mluvil o údělu melodický hlas. A proč duše patří k smrtelnému tělu, tak jako přelud, jenž má jméno čas. A stejně tak se dívej, řekl kdosi. A díky, viděl jsem svůj příběh znova. Však neznámý, docela cizí jsem neznal. A jenom jsem se díval, ač stále schopen slova. A mlčel jsem bloudíc. Představa mi dá. Milovat patří k základním potřebám. Znám tě, plném světlejch přítmí. Máš svůj vlastní styl. Máš svoje vlastní pocity. Na co bych to uhrál? Na fungující biorytmy. To, co teprve bude. Nemíchat, protřepat se vším již prožitým. Postavička zmotená, hlava se má boule, pobíhala po ulici. Furt se lidí ptala, kde je tady, prosím pěkně, ředitelství země koule. Jedna babka vnutila mu, představte si sama. Se sama na ten po ulici běhal ještě chvíli. Zavolali pro sanitku, že to někdo šílí. Když přijeli z kosmonos, zrovna to s ním švihlo. Zdravotníkům pořád říkal, co to tady mu mláte. Dali jeden mu jako prase. Ne, že by ho paštěl někdo cihlou. To se stane, jako žijeme, když trochu moc umáte. Ledová královna. Má své. Taková pohádková. Ano, žádný jiný. Thank you.
prosím řád tvé srdce. Řeším to více a více. Anděl si odložil křídla, unaveně usnul v rohu. Dlouhý den bez pití a jídla, další duši zachránil Bohu. Nemusíte tleskat. Nemusíte tleskat, pochaždý, fakt jsou krásné. Sorry, dobré. Další básničku tu jsem vlastně věnoval všem básníkům, to znamená kolegům. Takže se jmenuje básníkům. Každý básník má duši bolavou, raději tlí v oblacích nad hlavou, ve svém srdci vás všechny nosím, také na mě vzpomeňte, prosím. Tak, další básnička, básnička se jmenuje Cesta. Každý jdeme v tom svém životě tou svojí cestou, každý máme jinou. Na cestě do nebe kráčím krok vpřed a dva zpět. Z mého opus magnum napsáno sotva pár vět. Kráčím však dál a dál, ať zmožen, nechci to vzdát. Archibásní trhám, svůj život znovu jdu psát. Tak, jelikož máme pořád ještě podzim, tuším, že? Tak další se jmenuje Mlha, která podzimu patří. Halím se v mlhu utkanou z kapek, jaký to vzácný ranní šat. Kráší ho stopy králičích tlapek, než přijde slunce jeho kat. Další je také podzimní, jmenuje se Dialog listů.
Musíme zemřít, šeptl list listu, abychom mohli zase žít našim vzpomínkám tomuto místu. Opět tu budeme rosu pít. Ta další je možná taky podzimní. Jmenuje se Ráno. Paprsky rozhrnují mlhu raní. Představení dalšího dne začíná. Stávejte, herci světa, žádné spaní. Snad myslíte, že chléb vám spadne do klína? Takže další sonet, milovat a žít. Život tě do kruhu zavře a z dlaně vyšlehne nový život. Pak náhle je tolik nových pivot a tvoje rudá krev si sama vře. Život je ten zázrak nad zázraky, jak z dlaně vyšlehne božský oheň. Z té výhně stane se potom líheň, co probudí v tobě krále, draky. Jen třeba to věřit na zázraky. Políbit lásku před všemi zraky, nikdy si nehrát na estébáky. Být sám sama sebou, bez výčitek. Zažít ten prožitek pro požitek. A žít svoji lásku pro zážitek. Postscriptum, milovat a žít. Zajednou v těch reflektorech, tak, ale bych to dokončil. Oni jsem chtěl poděkovat prostě mistrovi Andělovi za pozvání a Zorci, že taky, že furt dělá ty depky a že jsem mohl být zase podruhé součástí tady toho a i ve Slovenském domě je to pěkný, tak doufám, že budou chodit ty lidi pořád. Sluneční svět. Ubohý člověče, nebíž nízdi breče, věz, ale že pak neteče. Krev směrem do srdce, dyť živocí přejíce, můj drahý člověče, ta věc tví v tom nepreče. Z pohrna šáteček nemé, ještě pár věček. Obleci svátečně, sluneční svět báječné, ticho a klid, jak krásné je žít. S Bohem a šáteček nené, ještě pár věček, tvé krve proteče. S Bohem a šáteček nené, ještě pár věček, tvé krve proteče. Ještě pár teček. Tak, ano, a teď moje poslední píseň. Já jsem byl Hanzíka, no, jak jsou ty veselé děpky, tak zakončím to tak nějak veselé. Moje děti, to je takové. Já jsem si chtěl za tuhle tu písničku zatleskat. Jo, tak. Byla. Děkuji. Matěj Bejde Vysocký. Moje děti, žádné nemám. Zatím. Co víc tě může.
vychoval. Hodně dobrý to bylo. Já jsem byl na mzích, tak jsem měl, že to na Facebooku. Hodně.